Strana 38, cvičení 5. Přečteme si zadání. Za pomocí čtvercové sítě určete obsah vyznačeného trojúhelníku. Délka strany čtverce ve čtvercové síti je 4 cm. Jsme na opakovací stránce, takže se o to pokusíte samostatně, ale než se do toho pustíte, tak vám přece jenom něco s něčím pomohu. Co znamená délka strany čtverce ve čtvercové síti je 4 cm. Tady jsou malé čtverečky a my si můžeme představit, že délka jedného, jedné této strany, ale i té svislé, jsou vždy 4 cm. Tak to byla taková moje malá nápověda. Nyní si buď Vyberte jeden z těch trojuhelníků nebo vypočítejte všechny, ale v každém případě se o to pokuste samostatně. Takže přerušte video a za chvíli se sejdeme u společného řešení. Tak, máme hotovo, aspoň něco vypočítáno. Takže, co jste měli dělat? Měli jste určovat obsah, Abych dokázal vypočítat obsah trojúhelníku, který je tady v té čtvercové síti, tak si představím, že je doplněn o druhý trojuhelník, který má úplně stejný obsah na, na tady na obdelník, tady to vypadá na čtverec, na čtverec a tady na obdelník. Tak, a teďka se podíváme na to řešení. Takže Ačko. Nejdříve obsah obdelníku. A krát B, takže strana A. Tady 24 cm. Jak jsme k tomu došli? 1, 2, 3, 4, 5. 6 čtverečků po 4 cm. 6 krát 4, 24 cm krát 16. 1, 2, 3, 4 čtverečky po 4 cm rovná se 4x4, 4, 16 cm, vypočítali jste 384 cm čtverečních je obsah toho obdélníku, který se skládá z toho našeho hledaného, ale stejného i na druhé straně. Takže 384 cm čtverečných děleno dvěma rovná se 192 cm čtverečných. Souhlasí? Bezva. Kdo si vybral B, tak pozor, tady jsme doplňovali do čtverce, 4 x 4, takže zase 4 čtverečky po 4 cm, 4 x 4, 16, a krát A, 16 x 16, rovná se 256 cm čtverečných, ale chtěli jsme jenom trojuhelník, takže 256 cm čtverečných děleno dvěma, 128 cm čtverečných. Máme? bezva. Kdo si vybral C, dopočítal se stejným postupem 32 x 8, 256 cm čtverečních děleno dvěma, rovná se 128 cm čtverečních. Tak, máte? Výborně. Tak jsem rád, že jsme si takto mohli zopakovat výpočet obsahu trojuhelníku, který je znázorněn ve čtvercové síti.